Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu avokádovou pomazánku. Teď přijde ta nejsložitější část celé věci. V životě jsem to nedělala. Vypeckovat a voloupat avokádo. No, tak jdem na to. Kudy do něj, píchni ho, řízni ho. No, to bychom měli docela i vyloupnutý jarýrko. Podívejte na to. To by mě zajímalo, ale zkoušet to nebudu. Jestli je to jako třeba u merunkových pecek a podobně, že to vnitřní jarýrko je jedlý, ale já to zkoušet nebudu. Ale zvědavá bych na to teda byla. No, tak teď musíme dostat ven tady tohleto. A ještě si, no tohleto, to teda nevím. To teda nevím, tralala. Zkusím to nejdřív na jednom kousku, jestli to půjde, to, co jsem viděla. Ne. Tak tohle avokádo není dostatečně zralý, aby to šlo. No, takže to udělám jednoduše, jako u jablíčka. Co s tímhle? Co mám dělat s tímto fantem, na který si právě myslím? No, postupně po částech vyčistit, no. Nakonec jsem to zkusila lžičkou a touto jde docela dobře. Takže ten vnitřek vyčistím takhle lžičkou. Očištěné avokádo jsem si rozkouskovala a dala tady do mé chytré mašinky. Já to nezazmáčknu, aby vám tam ta moje ruka nevadila. No, prostě ne. Musím takhle. Slaboučka. Slaboučka. Co se mi povedlo, jsem vymáčkla citronek. A jdem na to. Jsem si vědoma toho, že to moje avokádo nebylo dostatečně zralý. No, co mi přivezli, to mi přivezli. Nechtěla jsem čekat. Tak to dopadlo, jak to dopadlo. Přidám jeden stroužek česneku. Já jsem si ho nastrouhala, kdo chce, tak si ho prolisuje.
A lučinu mám tuhle velkou, ta má... To budu před váma teďko hledat. Dvěstě gramů má ta lučina. Potřebujeme 100 gramů. Takže tam dáme takhle polovinu. Tak, lučinu jsem sugerovala, tak teď ještě trocha soli. Komu se to zdá moc, tak tahle ta lžičinka je čtvrtka normální kávové lžičky. A jdeme pokračovat v mixování. Pomůžeme si nožem ze stran pěkně ke středu. A rozmixujeme do hladka. Tak lidé dobří. Pomazánka je tu. A musím říct, že ač jsem na dietě, tak jsem si musela líznout, abych ochutnala, že jsem pracovala s avokádem nedostatečně zralým, ale mě to teda chutná obrovsky. Mě to chutná obrovsky a mám teď velikánskou práci s tím se udržet, abych si ten chlebík nesnědla. Tak lidé dobří, avokádová pomazánka a dobrou chuť.